jemné a potažmo ostré filtrace nelze provádět na každém křemlinovém filtru. Vys zmiňovaný vákuový rotační filtr, který slouží především filtraci těch hrubých záležitostí, určitě nemůžeme uplatnit na filtraci jemnou, potažmo ostrou, protože jeho koncepce, jeho stavební části nejsou takto vybavené, i kdybychom tam použili filtrační křemlinu, která bude, řekněme, k té ostré filtraci předurčena. Takže svíčkový naplavací filtr můžeme uplatnit v celé škále stupňů filtrace, které vůbec zvažujeme. Kdybychom to dali jenom do hrubého přehledu, tak jsou to cca 3 stupně filtrace, které ve většině případů se dají. Jsou to ty hrubé, pak jemné, nakonec ostré. A dneska už dovolím tvrdit, že většina vinařů přistupuje potom ještě ke garanční filtraci, a to je mikrofiltrační svíčka, která má jeden nebo dva stupně, může to být předfiltr, vláknový a koncová membrána, která nám zastabilizuje po stránce mikrobiologické víno před lahvování. Tady zvýrazním tu možnost, že křemlinový svíčkový filtr dokáže dělat i ty ostré filtrace. Je to vlastně posunutí možností křemlinové filtrace o 1 až 2 stupně výš proti tomu původnímu, řekněme, dneska už zastaralému názoru, že křemelina a případné křemelňáky jako filtry mohou sloužit pouze pro hrubou filtraci. Takže s našimi filtry my dneska zastoupíme plnohodnotně celou škálu filtrace, a to velmi úspěšně. To znamená, že my můžeme s použitím jednoho filtru křemelinového vlastně vynechat případné stupně, které byly ve vinařství prováděny jinými typy filtrů. Ať jsou to tolik zaužívané deskové filtry, anebo eventuálně v řadě vinařství dneska jsou už nastartované či provozované křemelinové filtry talířové, které mohou sloužit na tu především hrubší filtraci, a svíčkové filtry je mohou plnohodnotně nahradit, anebo je mohou příjemnější doplnit. To znamená, i když má někdo talířový filtr, neznamená to, že si nemůže pořídit ještě svíčkový filtr, který pracuje ještě na vyšší stupní účinnosti. Je to už dneska běžný postup. I tady mezi námi jsou vinaři, kteří už takové kombinace mají, že mají dva křemlinové filtry pro hrubší filtraci a proti ostré filtraci. Takže pojďme se podívat teďka trošičku na vůbec princip té křemlinové filtrace, když po většině si dovolím se tvrdit, že je známý, ale přesto poslal jsem vám tam ty svíčky, čili je to nosič té filtrační křemliny, je to ocelová svíčka z vnutného drátu, který má průřez, možná to trošičku vidíte na tom malém vzorku, lichoběžníkového, průřez lichoběžníka, to znamená, ten drát není klasický kruhový průřez, ale lichoběžník, jehož jedna z delší strana je na horní ploše té svíčky, kterou můžete držet v ruce. To znamená, že mezi těmi jednotlivými závitky je spára, která má rozměr cca 50 mikrometrů s nějakou tolerancí, a touto spárou protéká odfiltrovaná kapalina poté, co projde na této svíčce naplavené filtrační vrstvou, na které se zachytí samotné nečistoty, které chceme odseparovat. Tato svíčka je z nerezového materiálu, čili má jednak vysokou antikorozní odolnost, má i vysokou mechanickou pevnost, a jako taková je ve tvaru válce, což především předurčuje její vysokou pevnost a tuhost v tlakové odolnosti. Že je to tím přetlaku, který nám tam přichází s vínem. Víme, že většina filtrů
především ten naplavovacích, je vybavená čerpadlem, které má nějaké nějaký tlakový režim. Většinou to bývá zhruba do 6 barů, to znamená, až 6 bary můžeme zatížit na filtrační přepážku, potažmo tento nosič té křemeny. Tady už v podstatě vidíme detail té svíčky po jejím naplavení toho filtrační křemeny. Vidíme tam relief těch spár, o kterých jsem před chvilkou hovořil, a vidíme tam dvoubarevně naplavenou křemelinu, je to vlastně potom z té svíčky oční útok pro transparentnost. Vidíme tam bílou křemelinu, která je první frakcí, která se naplavuje na tuto svíčku, a pak tam vidíme hnědou křemelinu, která je druhou frakcí. Obě dvě jsou součástí základní vrstvy. Já bych se tady chtěl vyjádřit velmi důrazně ke všem provozovatelům naplavovacích filtrů, nehledě na to, jakého typu ty naplavovací filtry jsou, jenom s tím akcentem na kvalitu příští filtrace s ohledem na ty dvě frakce křemeniny. Stává se nám občas, že slyšíme názor obecně na křemlinový filtr, že ho provozovatel užívá tím způsobem, že naplaví jenom jednu frakci a v tom případě myšleno jenom tu jemnější frakci, kterou chce dělat, pokud chce dělat jemnější filtraci, chce ušetřit eventuálně možná čas, možná nějakou korunu za tu hrubou křemelinu, která tam musí pořadí jako první. Myslím, že to je velká chyba, dávejte na to pozor, protože hrubá křemelina má za úkol postavit jakousi nosnou kostru nad tím nosným prvkem, to znamená v tomto případě nad svíčkou, nebo u talířových filtrů nad sítem, nebo u látkových či plachetkových filtrů nad tou plachetkou, protože ta je vždycky ta přepážka podstatně hrubší, než aby mohla zachytit jenom nejjemnější substance křemeliny. Takže vždycky platí číslo 1 v základní vrstvě hrubá křemelina, číslo 2 v základní vrstvě taková křemelina, případně jemnější, s kterou chceme tu konkrétní filtraci vykonávat. Ať už to je jedna křemelina, nebo to může být eventuálně směs křemeliny. Takže pozor na to, v opačném případě, pokud se naplaví pouze jedna substance, nebo ta frakce, tak se ve většině případů stane to, že už od začátku, nebo po nějakém nárůstu tlaku, ať už to je jeden, dva, nebo i více barů, se začne ta křemelina propadávat přes tu podporu směrem do filtra. Protože ta jedna křemelina nemá tak hrubé podíly, které by ten přetlak vyvíjený od čerpadla, respektive průtokem toho vína, udrželi a začne se propadávat do filtrátu. V tom případě máte ve filtrátu nejenom křemelinu, ale máte tam samozřejmě i nečistoty, které ta křemelina předtím při té filtráci zachytila. Což je jednoznačné znehodnocení do filtrace, znehodnocení naší práce. Tady vidíme ukázku, jak na svíčkách ta křemelina je naplavená v jakém stejnoměrné vrstvě. Vidíte, že ty válce té křemeliny vypadají jeden jako druhý. Je to způsobeno, byť to někomu dělá možná z hlediska pochopení toho principu potíže, je to způsobené především díky stejnému hydraulickému odporu na tom sítě. To znamená, pokud to sítě nemá nějaké defekty ve svém reliéfu, to znamená v těch spárách, nejsou tam třeba praskliny, nebo tam nejsou rozdílnosti v těch spárách, ta tolerance musí být velmi malá, tak díky hydraulickému odporu toho síta se pak ta křemelina naplaví velmi stejnoměrně a ta svíčka je schopná filtrovat po celé své ploše tím správným způsobem a účinností. Tady se vracíme zpátky ještě k té konstrukci té svíčky.